Kostel svatého Viléma ve Vřesině se proměnil v hudební síň. Obec Vřesina za podpory Sdružení obcí Hlučínska a také biskupství Ostravsko-Opavského uspořádala toto setkání. Před oltářem se představili scholy z celého Hlučínska se svými hudebními programy. Během této podzimní přehlídky schol se představilo skutečně velké množství účinkujících. Setkalo se 11 schol a scholiček, ve dvouhodinovém programu vystoupilo na 200 zpěváků a zpěvaček a také hudebníků. Doprovod různých hudebních nástrojů provázející jednotlivé skladby a zpěv získal v tomto akusticky zajímavém prostředí velmi působivý ráz. Protože ty výkony dětí i dospělých byly tak nádherné, ať už hudební nebo pěvecké, že častokrát jsem měl při jejich zpívání i musí použít. Rovněž interpretace zpěváků a zpěvaček bylo povznášející a posluchači v lavicích se mohli nejen zaposlouchat, ale také současně rozjímat a užít si tyto slavnostní chvíle. Rovněž interpretace zpěváků a zpěvaček byly povznášející a posluchači v lavicích se mohli nejen zaposlouchat, ale také současně rozjímat a užít si tyto slavnostní chvíle. Já myslím, že každý, kdo dneska přišel do kostela svatého Viléma ve Vřesině, tak musel být nadšen výkony, které tady převedly scholy a scholičky z Hlučínska. No bylo to opravdu nádherné. Já mám velkou radost z toho, co jsme tady mohli prožívat, protože si myslím, pro každého, kdo tady byl a slyšel to krásné zpívání, to musí být obrovský zážitek a v srdci to zůstane každému. Vystoupení každé scholy bylo originální a ojedinělé výběrem repertoáru i formou prezentace. Posluchači, kteří zaplnili kostel do posledního místečka, děkovali jednotlivým vystupujícím zaslouženým potleskem. A já věřím, že každý, kdo přišel do zaplněného kostela, tak si odnese v srdci i ve své duši spoustu krásného duchovního a také uměleckého zážitku. Kostel svatého Viléma ve Vřesině není moc velký, ale tak všichni viděli dneska, že se tu vešlo tak jako hrubým odhadem si myslím, že 500 lidí. Že to opravdu bylo natřískané od spodu až nahoru. A všichni, kteří tady byli, si myslím, užili ten kouzelný zážitek toho, že tady zpívalo tolik schol a každé to vystoupení bylo rozdílné, ale nádherné. Moc jim všem děkuju. V samotném závěru akce přijali všichni poděkování starostky obce, předsedy Sdružení obce Hlučínska i duchovního. Chtěl bych poděkovat všem kolegům a kolegyním, kamarádkám, kamarádům, kteří ve schole působí, protože ti pomohli tady k tomu, aby všechno bylo tak, jak má, aby zajistili to zázemí, připravili všechno, co dneska proběhlo. Samozřejmě i obecním zaměstnancům, kteří připravili stany a celé to zázemí na faře pro posezení. Takže moc děkuji všem, kteří dneska jakýmkoliv způsobem pomohli. Děkuji. A moc děkuji paní starostce, všem lidem z Vřesiny, místní schole za spolupráci. A všem účinkujícím děkuji, že tady přijeli, že vystoupili a předvedli nám, jak krásně zpívají ve svých kostelích. Ta pomyslná poslední tečka patřila společné písni všech zúčastněných. A také musím poděkovat všem vedoucím těch schol, protože bez nich by ty scholy a scholičky nefungovaly, ale ani bez těch obětavých hudebníků a samozřejmě zpěváků. A moc všem přeji, aby měli nadále i podporu ve svých farnostech, u svých kněží a také u svých starostů a starostek. Ze Vřesiny Radana Doležilová.